Čau, já vás všechny zdravím a dnes jsme opět zase v Polsku, tak jako každý měsíc, a dnes jsme si vzali tady na prohlídku Lidl, takže jsem zdravý a jdem se tam podívat, dámy a pánové, přátelé. Máme krásné slunečné počasí, to super, dneska to krásně vyšlo a jsem velice zvědavý, co v tom Lidlu najdeme a hlavně za jaké ceny. Tak jdem se na to podívat, zatím čau. Půjdeme na to, ještě vám tady ukážu úvodní tabuli. Tady máme něco málo, jo, napsané. Já si myslím, že je parádička. No nic, nebudeme zdržovat a jdeme na to. Takže jsme u vchodu a jdeme na to. Tady máme nějaký chleb toastový, kolem 15 korun, což je super, jo. Tak aspoň co to máme tady, Christopher Menze. Aha, tady mají vlastně takové tortily vlastně na pizzu za 25 korun, což je super. Kolik tam je 5? No, fakt dobré. Tady mají na hot doky, to vidím poprvé za kolem 15 korun, což je super. Je různé třeba roládičky, rolády, různé příchutě, 35 korun. To není špatné, jinak jsem tam viděl brambory za 10 korun. Tady třeba bulka. To má nějakou zvláštní cenu. Tyvo, 10 korun za bagetu, to je hodně dobrý. To je fakt skvělý, ale. Je různé ovoce. Gruska, jakože hruška. 25 korun, vlastně od kila, že? Kdyby to bylo za kus, tak to bylo hodně drahé. Jablka mají za 10 korun. Gold, Jona Gold. Parádička, víno, teda hrozný, tak jsem chtěl říct, 35 korun. No, ano, jak Tomášku, super, ne? No, parádní den dneska. Za kolik máme tady ty zákusky? Jo, počkej, maminko, ale pozor, tady máme vždycky tu cenu za 10 deka, to znamená, když se podíváme, kolik to váží, to máme, jo, půl kila, takže to máme 10, 20, 30, 40, 50 korun, ale to se oplatí. Hele, za 50 korun, tady tohle je super, jo, nebo tady, to je úplně jedno. Je to fakt výborné, je to nějaká krovka a vypadá to fakt dobře, hele, jo. Fakt jako super, je toho tady víc. Takže dle libosti úplná parádička prostě, jo. Takže paráda. To už je malinko dražší, ale ne zase o tolik. Že o, tohle vypadá velice dobře. No ty krása. Tak teda, teda. Tak pokračujem. Co? Určitě můžeme vzít cibulku. Jo, tady mám nějaké ty saláty, kolem 20 koruny. Tady, o, sirupy, jo, sirupy, no, taky dobrý. Je, tady tu čokoládu mimochodem je i u nás, tady ta, to je zajímavé, něco mají stejné, milku tady mají taky, za 12, to je kolem 56, 55 něco, to je dobrá cena, to je super, to je fakt super, no. Jinak pokochejte se sami, protože bychom tady byli dlouho a než bych vám to přepočítal, že vždycky si to můžete stopnout, to videjko a spočítač si. Ty kráso, já nevím, co mi dneska je, spočítat si. No, to je jedno. Jo, tak. Děkuju.
Já nevím, co se dneska děje, já mám den teda. To byl krizový den. Ty jo, ke oplatečky tady, wafle, toto, omlouvám se. To vypadá dobře, hele. Co to je tady tohle, to karazice? Je tady 25. Nějaký maso. Co, párky? Zapadé, hele, to je dobrý, prémiové. Jo, 94% podle mě masa. A ano, to jsou kuřeci. A je to vlastně za 6, je to máš 30 korun. Hele, to vem už za 30 korun, je to za balení vlastně. Ne, počkej, jo, to je tady, ne. Tak to jsem z toho blázen. Počkej, toto má 700, jo, 700, takže 50 korun, jo. Ale určitě vem, můžeme zkusit a zase příště se můžeme zastavit, jo. To je jasný. Mají lososa. Já říkám, pokochejte se sami. Než bychom to robili opravdu dlouho a stolik toho času není, není to za rohem. Nějaké salámy. Jo, já sám se taky potom podívám doma v klidu, protože je toho prostě moc. A byli jsme tady dlouho. Ty omleté maso no v takém sáčku, tož to je zajímavé. A za 50 korun, to je dobré, to bych zebral. Maminko, to berem. 100% ano. Sice jsem slyšel, že používají při technickou sůl, nebo že tam je víc soli, nebo něco takového, hledně soli. Ale myslím, že se není čeho bát. Tady mají dokonce za 7, mámo. To samé, ne? No, to 70, nebo... A to má 73%. Je půl kila. Nevím, to je jedno. Měso, milone, stopa a to je něco jiného. Mleté maso vždycky měso, milone. To znamená jako, že mleté. Jo, tady je to stejný vlastně, jo. A Tomášek chce na záchod, to nevím, jakým způsobem to uděláme. Si budeme se počkat. Další v krabičkách. Mají tady i takové na kostečky. Tady mají, co to je tady? Kuluta nebo co to je? No, masec. Mazec, pak se podívám na různé ještě produkty, jak mi to mývají v tom Lidlu. Co se mi vždycky líbí a je to fajn. Opravdu mají zboží všeho druhu. Sýry, jo. Já mám tam když tak širokou hlíd, ať toho vlastně zaberu víc, to mě nenapadlo až teď. No, akorát, že to trochu dál taky. Ať to vidíme na to. Ať na to vidíme. Tak, a tady je právě to zboží, jak jsem říkal, že mají různého druhu. A je to tady celkem bohatý. Já jsem se tady hlavně chtěl podívat i na, ty, na to nářadí. Protože jsem viděl i takovou nabíjecí lampu, světlo. Ty batohy, toto, Nějaké věci. Tady mají taky oblečení. Tak, přejdeme dále. Tady ta LED stojí 150 korun, necelý. První je za 500. Ten polštář. Je to peřina, aha, přikrývka. Poduška. Pivečko. Jak
jako vždycky parádní, tyjo. Tak, já se dopadám na to nářadí, jestli ho najdu. No krásný, Tomášku. To nevadí, tak to tady můžeme projít společně. A Parkside, to je ono, ale... Ono by mělo být skládáce, ale to asi není ono, to je... Breakful, jo, to je tester nějaký. Nejspíš alkohol, ale nejsem si jistý, ne, break. Ne, to bude... Asi na gumy, nebo... Nějakou koncentraci vody plně... No, nejsem z toho úplně nejchytřejší. Kde máme držák na telefon. Nějakou sadu. Stříhání. Toto už moje asi poslední. 69. Tyjo, toto je zajímavé tady. A tady má něco z nářadí, já říkala, že není. Tady máme kolem 1250, no, ne, ale je to bez baterie akorát, no. Ale proč ne, hele, já si myslím, že i tak se to platí. I nabíječky, rifle, tady ještě nějaký maso. Tyjo, co to máme? Jsou kuřata, tyjo, krása. To je síla, tyjo. To jsou kuřata jako blázen. Tož prostě mázec, dámy a pánové. No nic, budeme pokračovat dále, tady nejsme dlouho. Ty regály ještě pokračují někde, ne? Jo, tady, co jsi říkal. Tady různé školní potřeby. Ty, o to takový kávovar, jo? Jakože pracovní, jo, ty kroso. Kolem 500, 750, 750, 800, jo. 800, no. Já mám teďka kalkulačka, se omlouvám, ale kolem 800. Ty, jo, to je mazec. To jsem ještě tady jako neviděl, bych pravdu řekl. Tady máme nabíječku přes Bluetooth, to je zajímavé. Tady venkovní osvětlení, škoda, že to tady není nabíjecí. Vypadá to takhle, s čidlem pohybu. Ale hledám pořád to nářadí ještě. Jo, tady už něco máme. Tady zestava bytou, jo. Kolik by 20, 70 něco. Tyvo, to není vůbec špatné, hele, no. Ale jsem viděl ještě něco jiného v letáku. 44. Jo, tady, o, ta vici, počka, ale to jsou vlastně jenom tyčinky, že? Jo, to jsou tyčinky. A ta pistole. Kolem, jo, 150, necelých 150 Kč, hele, to si vezmem, protože nám právě odešla a... Hele, to je super za 150, nové. Pistol do kolena, mělo by to být ono. Jo, je to ono. Jo, je to ono. To je ono. Já mám 29,90. Což je jako super. To by tu měla být ještě někde ta lampička. Tu mají potom nějakou takovou vrtačku, hele, takový šroubovák. To je na kolik, to je vlastně, přes USBčko se to dobí. 4V baterie. Na kolikže to vyjde? Jo, vedete akumulátor 80, 350 Kč. No, 350, to není špatné. Ale to je radši požádám moje akuvrtačku, nějakou svářečku. Svářka, teda, já to beru asi ona za 1500 necelých. Co už si měhle za 1500 svářečku, to není špatný. Je tady tu hlavici zrovna, by jsem taky doma potřeba. Je tady vlastně celá ta hlavice. Kolik je spadná 200 za 200 dní. Ale to asi bychom taky mohli vzít, no. Je toho tady fakt hodně, jo. Horkovzduška. Jo, opalárka. Zajímavý název. Jo, 70, takže to máme 350. Pokud se nepletu, jo.
krásné se ponožky, toto. No z toho nářadí to vypadá, že to asi všechno, ale no. Prostě radlo 35. Je, to je ta svítilna, co jsem hledal, to je přesně ona. Tuto svítilnu jsem hledal. Co svítil? Má tři mody a ještě tento. Jsem 350, ale já ho tady musím někde najít, hele. Měla být zabalena. Doufám, že jo. To není snad poslední kus, ale bez krabice nevím, jak to koupím, jako. Tady mají ty flašky dětské, kterou Nela už dokázala ztratit. Dokonce i brýle, hele. Tady jedou opravdu bomby. Na čištici kol. O, na pivečko pěkně půl litry. Ty jako pumpa na auto, cože? Jo, jo, nebo je to na čištění. Jsem si říkal, ne, to je jenom na čištění. Jo, tady to máme, tohle je ono, dámy a pánové. Mají to tady. Právě, že jo, to je ta, co vytáhli, nevím, kdo to vytáhl. 8 W, hele, to by mohlo být dobré na ty průzkumy, právě ten Urbex. Na který se taky mimochodem chystáme, takže určitě můžete očekávat, jo, že 250 stojí, no. Ale tak to beru samozřejmě, to jsem říkal, to je super. Tady mají aj sekačku. No, tak můžete pokoukat. Tak tady třeba máslo, 15 korun. Nějaké jogurty, kolem 15 korun a velké, jako to je fakt super. Mléko, 15 korun, to je mazec. To je teda parádička, no. Tady mají másla, věci různé a tak dále. Mraženou zeleninu. Hranolky. Písca. Krosu. Giuseppe. Kolik 40 korun, jo, to není možné. Tady za na zapekání než tohle. Kvatro nevím. Zmrzlinky, no to moc nemusím teda. 55 něco, 60 korun. Jo, lody na patiku, arbuz to jakože na tom špalku a za 20 korun. Jo, jo, Tommy, slyším. No, dámy a pánové, rychle to zběhnem, protože je to fakt hodně. A byli bychom tady ještě dlouho. Hele, tady ty mouky mají vždycky označení, jo. 450 je, myslím, hrubá a hladká by měla být 500. A 650, to nevím. Ne, ty mouky je trošku složitější, ale to si najdete na internetu, jo. Jste v klidu. Věci nemají ty velké, zajímavé, že mají jenom po 20. Tady pro kočky. Ano? Počkej, Tomášku, jo? Ahoj. Já jsem si musel koupit, víš, na Urbex a ta věcí tu za 150, což je super, to je mé propejsky. Jo, jo, maminko, klidně běžte s Tomáškem, já si to ještě pokochám a končíme. Jo, tady máme taky, mají zvláštní pivo, ale fakt dobré. Jako opravdu super, můžu doporučit. Oni mají kozla, jo. Je to nějaký tiské, kolem 15 korun. Živě teď mají ve slevě kolem 10 korun. Na celých 15 korun. Ježiš, někdo volá, nevím kdo. To teď momentálně vzít nemůžu, omlouvám se, ale bohužel. Mramborky. To. Další pívečka. Lays kolem 25 korun, to je super. Mají tady fakt ohromně velký výběr.
Tak, rychle to tady sfoukneme, dámy a pánové. A říkám, když tak si to stopněte. Tak, tu mám nějaký alkohol, hele. Kula morka za 400. To je moc dobrá cena, hele. Tak to mazec, hele, majista taky za 400. Která ne 400, 200, co blbnu. Jo, toto je za 200 a tamto za 400, jo, dobré. Takže tak, tam Jägermeister, žubrovka, vodka, Deluxe, tady mají ve stole nějakou vodku, kolem 110 korun, to je super. Finlandio, za 57. Absolut vodka, ty krásu, to je pořádná, hele. Za 64,99. Hele, to je fakt dobré, ne? Džok. Ano, ano, Tomášku, už půjdem. Já vím, že jste nervózní. Já se tady snažím pro diváky natočit, ať mají nějaký přehled. Takže tak. OK, tak to by bylo asi všechno. Tak já se s váma loučím. Takže takhle jsem se s váma chtěl o to podělit. Doufám, jsme se natočili, dá se říct, skoro všechno, ještě se tady podívám, hle. Takže maso jsme prošli, ty vlastně, co tam mají navíc. Tady ty čusy mají. Je toho prostě moc, dokonce ty i plinky tu mají. Ty dady, to vlastně tak kupujeme. U nás je to jako dada. Pečivo tady ještě mají drogery. No, ještě tu drogerku by se... Maminko, oni tu mají bebu. No tak to je paráda, beba je, vidíš to, super. Tak se na to koukneme. Jo, takže pro maminky, nakolik vyjde beba. Bebilo, to jsme ještě teda neměli za 7, co ale tak kolik, 170, ne, to byl moc. Tady mi něco, jo, to bylo. Ne, to je ta cena, to je tady pod tím, jo. Toto patří sem, jo, kaša mléčna, jo. To není to, ty ceny jsou tady nahoře právě. Jo, bebilo se 350. Tady mají za 35, to už samo. Maminko, počkej chvíli, já to dotočím a ukončíme to. Já vím, že jste nervózní, ale co se o to podělit. Ať máte prostě nějakou představu, přehled. Vždycky to pro vás točím, když je nový obchod, tak vám to natočím. A jsem rád, že to zhlednete, že vás to zajímá. Jo, takže proto to točím a tak se zdržu a prostě chci natočit toho nejvíc. Jo, já říkám, vždycky si stopněte videjko v klidu, můžete spočítat, ať víte. Jo, jinak točím to ve Full HD, protože to má stabilizaci. Kdybych to nechal ve 4K, tak to bude celkem vytřepané. Sice mám stabilizátor, ale se stabilizátorem se mi tady moc nechce natáčet. Jaké ty vůně. A vždycky se dívat, jo, na ten název, aby... Oni to mají někdy ty cedulky jako naopak. No. To je vůně. To stojí třeba 110 a je tam 12 roli. Myslím, ne, 16 dokonce psali, 16. So, maminko, nakupuj velké, jo, mamice jsem slibil. Ale červený, no, jestli je. Kolik je to za 30 korun?
vadí. Tak to nevadí, tak vezmu zelený, no, mamince, tož co? Červený. Protože já nevím, kde jsi to kupovala předtím, že? Počkej, Tomášku, v klidu. Já, Tomášek je taky nervózní, ale to půjde. Tak. Doufujeme, že už to máme takzvaně všechno. Říkám, toho prostě produktu je to tady prostě moc. Kvanta, je to prostě mazec. Jo. To by bylo taky zajímavý čaj, to mají. Kolik mají olej? Za 50 korun. To bujony. Všechno kolem 10 korun, to je super. Majonéza. Je za 30 korun. Ty omáčky do špaget. Aha, to patří na svět. Je tady to mají prostě tak blbě. A tak to prostě je. No nic, to bylo asi všechno. Ještě projdeme zeleninu. No kartu nemáme, možná zkusíme vyřídit. Tak uvidíme. Máme IT plány. A nevím, za jakou cenu, to se podíváme. Jo, tady mají ty plenky jedničky, protože mají troječky. 150 korun, 54, to si myslím, není špatné, ale my vlastně už máme objednané. Ale každopádně si myslím, že se to oplatí. Takže tak. Hele, no nic, dámy a pánové, tak já se s váma loučím. Já vám děkuji za vaši sledování, za vaši úžasnou podporu. Pokud nemáte odběr, samozřejmě ho můžete zanechat, mě to udělá velkou radost a je to pro mě velká podpora. Moc vám děkuji, mějte se krásně, fajn, užijte si života a zatím čau.